V lázních Římané vstoupili nejdřív do místnosti se studenou vodou. Prostřední místnost byla s vlažnou vodou. Římané každý den v lázních trávili mnoho hodin a se svými známými a přáteli hráli společenské hry a relaxovali. Poslední místnost byla s horkou vodou. Dnes bychom chtěli začít vzpomínkou na Stěnu 4, která zde s námi nemůže. Sociální nůžky v Římě se rozevírají. Upadli jsme do otroctví a teď pracujeme skoro zadarmo. Vůbec jim nemusím platit, takže jsem si koupila nový lodičky a hodí se mi ke kabelce. Jsem chudý občan. Nemám ani na výzbroj do armády. Kvůli tomu obranyschopnost naší země prudce klesá. Společnost se rozdělila na dvě politické skupiny. Bohaté optimáty a chudé populáry. Populáře. Já jsem Tiberius Gracchus, starší bratr Gaia Tiberia. Nelíbí se mi, jak se rozevírají sociální nůžky. A proto chci latifundie částečně rozdat i chudým občanům. Hrdina Scipio, který porazil Kartágo, se mnou nesouhlasí, ale to se nějak podá. Jako já se teda fakt nemyslím, že je tohle dobrý nápad. Již je to dlouho, co můj bratr umřel. Byl zabit. A já stále uctívám jeho odkaz. Poraď mi. Měl bys rozdat ty latifundie. Ano, přesunu majetek z latifundií, ale kam se nasídlí ti chudí lidé? Římu bylo odkázáno perské království Pergamon. To je dobrý nápad, tam zatím nic není, to využijeme. A bude to stačit? Zkusíme to. Co kdybych ještě obnovil Kartágo? To je dobrý nápad. Potřebuju peníze. Využiju jezdecký stav. Neboli publikány, kteří mi vyberou daně. Tak naval. Výborně, výborně. Tak, tady máte. A zbytek si nechám. Můžu si vzít, kolik chci. Myslím si, že spojenci Říma by si taky zasloužili občanství. No to teda ne. Já se o to občanství teda s nikým dělit nebudu. Aby Řím vyhrál občanskou válku a porazil germánské kmeny Teutony a Kimbry, musel vojevůdce Marius místo původní armády svobodných občanů sestavit armádu žoldnéřů. Tito žoldnéři měli lepší morálku a vyšší počet a stali se nezastavitelnou silou Římské říše až do jejího pádu. Problémem bylo, že tito žoldáci poslouchali své generály, nikoli stát. Zastavit stát! Hele holky, až se setkáme prstama, tak zařeme z Deny, jo? Zdeny!